Začínáme provlněním, při kterém si uvědomíme, že jsme spojníkem mezi zemí a nebem. Spojení vnímáme středovou osou svého těla, kdy ze spodu nohama bereme zemi a vytahujeme ji vědomě až nahoru a tam ji odevzdáváme do nebe. Důležitý není ten pohyb, důležitý je prožitek. Důležité je to, jak svou páteř cítím. Někdo máme velmi pohyblivé tělo v kloubech i v páteři, někdo má indispozice. Ten prožitek, ke kterému nás vedou právě tyhle pohyby, nám energeticky rozproudí toky, které způsobí to zahřívání. Není to založeno na svalové práci. Vajpi je jednoduchý, ale nesmírně účinný pohyb, který uvolňuje toky v kanálech paží až po prsty. A tam je taky zaměřeno vlastně tady to cvičení otvírání bran. My při těch jednotlivých pohybech v tom finále si uvědomujeme chodidla a aktivujeme chodidla blíže k zemi a hledáme účinek až ve špičkách prstů, paží, které jsou v nějaké poloze. Tady je prožitek ze zadu, v prstech rukou. Vždycky přecházíme zase do tantiénu a končíme před pažením. S nádechem zatlačíme do chodidel a prožíváme prsty rukou. Otáčíme o 90 stupňů doleva a znovu jdeme s výdechem nahoru, prožitek. Budeme obnovovat auru, začínáme s rukama spojenýma, snižujeme se dolů, zvedáme se, vyhazujeme něco, kříží. Vytváříme v prostoru mraky, jak plynou po nebi. Jdeme vždycky 3krát doleva, končíme. Kontaktujeme svůj aurický obal. Nádechem zvedáme nahoru konečky prstů, dlaně vnímají prostor a výdechem vracíme dolů. Paže před sebe. To jako bychom otvírali oponu svého já a otvírali se pro všechno to pěkné, co prožíváme kolem sebe a v sobě právě teď.